Dobrý den, milí diváci, vítám vás u dalších hvězdných rad. Tentokrát se podíváme na měsíc prosinec, závěr roku 2021, který stál opravdu za to. Mnohým se změnil život v různých aspektech, v práce, zdraví, partnerské vztahy. Byl to rok náročný, tak věřme, že ten, který bude před námi 2022, bude lepší. Novoluní bude v sobotu 4. prosince a nastane v 11 hodin dopoledne. Takže sobota, volný den, můžeme si udělat čas na nějaký rituál nebo sklidnění, takové zvážení toho všeho, co je před námi. A protože je tam ohnivá energie znamení Střelce, tak se zaměříme především na takové tvůrčí procesy, na to, co chceme, co máme před sebou, jaké cíle, co chceme dokázat v pracovní oblasti, co se chceme naučit, protože Střelec je taky ten učitel, ten kentaur, vlastně i znamení Střelce ovládá oblast 9. domu a to jsou cesty, studium a tak dále. To, že vlastně se noříme do jako těch procesů té přeměny a víme, že to novoluní je vždycky takové ukončení nějakého starého cyklu a takové usebrání a vnitřní přeměna. Je to takový tvůrčí proces. Vlastně každý měsíc můžeme naskočit na tu vlnu a měnit své životy. Ono to jde stuha, jde to opravdu pomalu, ale pořád vlastně můžeme na sobě krůček po krůčku pracovat. Takže máme se zamyslet nad tím, v čem vlastně jsme nespokojení v životě při novoluní ve Střelci. Co nám chybí, protože Střelec pod vládou Jupitera, planety Jupitera, který bude shodou okolností vládcem celého příštího roku 2022, nám přináší vždycky optimismus, vlastně touhu po radosti, po takovém radostném bytí, že se máme zamyslet nad tím, co opravdu v životě nám nese energii, radost a vlastně ty věci přitahovat do svého života, ty věci vytvářet, vizualizovat si. A taky bychom měli vlastně být s lidmi, kteří nás mají rádi, které máme rádi a ukončovat vztahy, které nikam nevedou. Jak partnerské, tak pracovní a tak dále. Energie tohoto dne je taková ohnivá, veselá, rychlá. A protože je sobota, tak bychom si měli naplánovat nějaký výlet, nějakou návštěvu, něco si užít, vyjít si ven do přírody, pokud nebude vyloženě pošmurno, sněžit, mlha a tak dále. Takže užít si ten den pěkně, zajít na nějaký oběd do restaurace, kam nás pustí, a nebo si vzít sebou svačinu a užít si tu sobotu při tomto novoluní. Máme se naladit na to, že se chceme učit novým věcem. Když už nejsme školáci, tak člověk stále se má učit, stále studovat, stále rozvíjet vlastně věci, které máme rádi, které nám přináší tu radost, ten optimismus, tu energii, protože radost, štěstí rovná se energie v životě. Takže máme dát taky pozor na svoje slova, protože ten Střelec je ohnivec a chrlí určitá slova a sousloví, které mohou velmi často druhým ublížit. Takže jsme pozorní na to, jak se vyjadřujeme, co říkáme, protože ty slova jsou nositelé určitých energií, určité informace, takže s nimi musíme nakládat opravdu opatrně. A v oblasti zdraví se v tento den je vlastně taková choulostivější část našeho těla, tak to jsou právě holeně, kyčle a prostě celkově nohy. Takže příliš nezatěžujeme nějakými náročnými sporty nebo dlouhými výlety
nějakými vyloženě aktivitami, které ty nohy zbytečně moc zatíží. Zvláště to platí pro střelce a pro lidi, kteří mají ascendent ve znamení střelce. Takže spíše se zaměříme i na nějaký takový relax, uvolnění, masáž, koupel a tak dále. Samozřejmě jsme opatrní taky při výběru stravy, protože novoluní je takovým očistným dnem, tak bychom mohli si odpustit určitě jídla, která jsou příliš kořeněná, mastná, nějaká grilovaná, pečená a tak dále, ale spíš si dát takový volnější, lehčí režim, jíst jenom třeba ovoce, nebo kdo to zvládá, tak je mít jenom dodržovat jako pitný režim a určitě tělo nezatěžovat množstvím kávy, alkoholu a tak dále. Symbolem tady toho dne je podle lunární magie zlatá labuť. Takže to je vlastně takové dokončování určitých dějů, oprošťování se od minulosti a propouštění. Je to zároveň očista, mentální očista, duševní očista. Můžeme ji spojit samozřejmě s tou fyzickou schránou, že celkově vlastně i se postaráme o naše tělo, které nezatěžujeme, ale naopak dodáváme energii tím, co nám slouží, takže i různé relaxační techniky, dýchání, vystříháme se nějaké agresivitě, náročným úkolům, tak jsme k sobě zkrátka laskaví. A v tento den je zároveň i první lunární den nového cyklu a je to, jeho symbolem je lucerna, nebo lampa, světlo, také třetí oko. A takže věnujeme pozornost nějakým duchovním aktivitám, studujeme si, meditujeme, modlíme se, ladíme se na budoucnost, na věci, které v životě chceme. Věnujeme pozornost a své myšlenky tomu, co chceme, a ne tomu tedy minulosti a tomu, co je negativní. Milí přátelé, vyberu jednu kartu z tarotu z Velké arkány pro uvědomění, kolektivní uvědomění v době novoluní ve znamení střelce. A je to karta s číslem 14, je to mírnost. Je to karta, která přináší informace o tom, že máme hledat pravou míru ve všem. Že nemáme nic přehánět, ani aktivitu, ani pasivitu. Nemáme podléhat vlastně vlivům zvenčí, ale hledat tu harmonii, ten střed, což je velké umění v životě. Ti, kteří naleznou tu pravou míru, že pomáhají, ale nenechají se manipulovat, otročit, že jsou aktivní a až dokáží i krásně relaxovat, odpočívat, že dávají, ale také přijímají a že se umí vlastně sami o sebe dobře postarat, tak to přináší vlastně energie tady té karty. Teď vyberu jednu kartu, kamínek pro tento den. A vybrala jsem kartu s číslem 17 a je to citrín. Tento kámen můžeme také přiřadit vlastně k tomuto ohnivému znamení střelce, protože má žlutou barvu a je to opravdu krásný kámen, který přináší do těchto pošmourných zimních dnů vlastně energii sluníčka. A citrín je vlastně kamenem, který přináší tu takovou tu energii, radost. On přináší i vlastně hojnost v našem životě. Citrín je kamenem, který vlastně vzniká transformací ametistu,
přes ametrín do citrínu, takže ten tmavý ametyst se po takové dlouhé době působení různých vlivů mění, transmutuje na ametrín, který je fialovo-žlutý, a další fáze je vlastně ten citrín. Takže z ametystu přes ametrín vzniká citrín. Jako najít opravdu citrín, který je přírodní, je docela náročné, protože vlastně v obchodech většinou seženeme kameny, které jsou takzvaně přepalované. Takže z toho ametystu působením tepla vlastně se přepaluje na ten citrín. Takže buďte i opatrní při tom vlastně nákupu a ptejte se u těch prodejců, odkud vlastně ten citrín také pochází. Takže citrín má hřejivou, krásnou energii a je to kámen takové obnovy, transformace a změn v našem životě. A je před námi úplněk, který nastane v neděli 19. prosince a bude to v 5 hodin ráno v 36 minut. A tento úplněk je vlastně na rozhraní znamení blíženců a raka. Pozornost bychom tedy měli věnovat vlastně určitě takovým tím tématům, protože úplněk je takové vyvrcholení toho lunárního cyklu, takže určitě bychom měli věnovat tématům prostě tento čas takového rozjímání a nad minulostí, propouštění věcí, které prostě už v životě nechceme. A můžeme se cítit vyčerpaně, můžeme, to je úplně jak je zátěžová, vlastně zátěžový den, zátěžová energie, protože to slunce je naproti luně, takže ji ozářuje a vlastně země je mezi těmi dvěmi vlivy. Takže na nás působí silněji ty energie, ty nebeské energie. Takže dáváme pozor, jak na svoji psychiku, vyhýbáme se nějakým negativním situacím, stresům, ale protože je neděle, tak máme volný den zase a je to tedy těsně před Vánocemi, tak se ladíme na tu vánoční atmosféru, vyjdeme si někam na nějaké vánoční trhy, vyjdeme si do města na procházku, dáme si vánoční punč nebo něco dobrého, nakoupíme ještě poslední dárky pro naše milé a určitě si tento den užijeme. Nepřeháníme to s nějakou náročnou stravou, je to stejné jako u novoluní, takže se určitě nepředspáváme, ale spíše takový, zvolíme taky takový lehčí, odlehčující den, protože před námi jsou vánoční hody, takže i to naše tělo šetříme vlastně před těmi Vánocemi. A protože tento den úplníkový, protože je to energie blíženců, tak jsme opatrnější na náš plicní systém. Čili se chráníme více teplou, teplým oblečením, snažíme se být v teple a využíváme všechny prostředky k tomu, abychom posílili svoje zdraví. Takže si dopřejeme nějaké zdravé jídlo, ovoce, zeleninu, fresh juicy, doplňujeme minerály, stupové prvky a tak dále. A opravdu nezatěžujeme naše tělo nějakou vydatnou, hutnou stravou. A určitě si uděláme čas zase na procházku, protože nejlépe teda v přírodě, nebo si vyjdeme někam do města, které je vyzdobené určitě krásně vánočně, takže si užijeme tento předvánoční den bez schonu, bez úklidů, bez pečení cukroví, ale dopřejeme si ten klídek, tu pohodičku v kruhu našich blízkých, přátel, rodiny, partnera, dětí a tak dále. Takovým symbolem tohoto dne úplníkového je motýl. Je to 16. den lunární a motýl to je ta transformace. Je to den harmonie, očisty,
a takové vyšší spravedlnosti nebo touze, vlastně otevřeme se touze a po spravedlnosti, abychom měli ten řád a tu harmonii v našem životě. Děláme si čas na očistu svého těla, svojí mysli a snažíme se nerušit ty pozitivní vlny kolem nás těmi, kteří nás přivádějí do stresu, do problémů, do potíží, do napětí. Vyhneme se nějakým dlouhým třeba telefonickým rozhovorům a tak dále, nic neřešíme. Naopak pustíme si třeba nějaký oblíbený film, komedii, nějaký zamilovaný romantický film a ladíme se na ty hezké věci v našem životě. Milí diváci, nyní vytáhnu jednu kartu pro den úplňkový ve znamení blíženců. Tak bude to tato. A je to karta Soud s číslem 20. Vytáhla jsem kartu číslo 20 z Velké arkány, která se jmenuje Soud neboli Judgment. A je to karta, která ukazuje na vlastně karmu, na různé souvislosti v našem životě, na ten vlastně zákon té příčiny toho, že v životě zažíváme určité věci, že si je v životě vytváříme, přitahujeme těma rozhodnutíma, tím, jací jsme. Jak se říká, že náš osud, povaha je osud. Takže buďme určitě opatrní na vše, co si myslíme, co říkáme a především, co děláme. Protože vlastně ten zákon toho příčiny a následku opravdu v našich životech funguje, existuje a je, ať tomu věříme nebo ne. A nyní vyberu jednu kartu pro úplňkový den ve znamení blíženců, kolektivní uvědomění. A je to karta s číslem 29 Labradory. Labradorit je překrásný kámen, který má různé barvy. On je zelený, on je žlutý, on je fialový a je to taky kámen, který přináší vlastně obnovu, zase transmutaci, změny v našem životě. A je to kámen léčivý, hřejivý a když se ještě zabrousí, tak opravdu má nádherné odlesky a přináší takový mír v naší duši, takové sklidnění, pohlazení. Labradorit je docela dostupný kámen, takže si ho můžeme všichni pořídit v podobě tromlu, v podobě prostě většího kamene, třeba na psací stůl nebo v podobě nějakého šperku, náramku, náhrdelníku, náušnic. Krásný je taky v prstenech. Takže tento kámen nám přináší vlastně takovou touhu po řádu, sklidnění, ochlazení takových těch problémů, stišení a uzdravení spíše problémů v našem životě. Takže labradorit je kamenem obnovy. Milí přátelé, já vám přeji, aby závěr tohoto roku 2021 byl pro vás příjemný, aby nebyl pod vlivem stresu, potíží a problémů, nedostatku, ale naopak tvořme to dobré, to lepší, to zdravé, to pozitivní v našich životech. Děkuji vám za pozornost a mějte se hezky. Naschledanou.